Ahoj, tady je Ráč. Ahoj. Jsem se nějak tady... Ah, nemohu dousadit. Tak, je tu kartovzlet. A já jsem docela v takový tíži dneska. Ne, protože bych v ní chtěl být, ale prostě jsem v ní, protože v ní ztrácím minimum energie. Někdy to tak prostě je. Teď. Říkal jsem si proto, jakou kartu bych na ten týden vytáhnul. Říkal jsem si, asi by to chtělo zasmát se sám sobě. Možná to pomůže setřást tu tíhu. Uvidíme. Mám tady na to Ošův transformativní tarot. Tak. Nebudu to zdržovat. Jdu vytáhnout kartu. Tak, tahle mi zůstala v ruce. Sex. No jo, sex. Tak si to pojďme přečíst. Co to tahám? Co to to? Jo, karta číslo 55, ne stránka. Kolo Mahamudry. Já to tady budu předčítat, jo? Takže sex skrývá velké tajemství a když meditujete, odhalíte ho. Zjistíte, že když sex vymizí, dostaví se radost. A ve chvíli, kdy jste šťastní, zmizí i čas, pokud o něm rozjímáte, a s ním se vytratí i mysl. Toto vše jsou schopnosti meditace. Podle mého názoru se první záblesk meditace na tomto světě dostavil prostřednictvím sexu. Jinak to prostě nejde. Meditace vstoupila do života díky sexu, protože je to nejsilnější meditativní jev. Pokud ho pochopíte a hluboko do něj proniknete, přestanete ho používat jako drogu. Postupně narůstá pochopení a touhy pomalu mizí, až se jednoho dne dostaví úžasná svoboda a sex už vás nepronásleduje. Člověk je klidný, tichý a je sám sebou. Už nepotřebuje mít někoho jiného. Chce-li, může dál milovat, ale není to pro něj základní potřeba. Láska se změní ve vzájemné sdílení. No, já jsem asi právě nic nepochopil. Tak jdeme dál. Když dva milenci prožívají hluboký sexuální orgasmus, rozpenou se jeden ve druhém a žena přestane být ženou a muž přestane být mužem. Stanou se kruhem, obsahujícím yin a yang, pronikají do sebe, rozplývají se, rozpouštějí se a zapomenou na svou identitu. Což mi přijde, že znám. Teď jsem to vyprávěl dokonce mamince. Sdílel jsem s ní zážitek, kdy jsem se miloval s impotentním mužem a je to přesně ta energie. Tahle. Že já jsem vlastně dlouho nezažil krásný jakoby milování s nikým a překvapilo mě, že právě s ním to šlo a že s ním to jakoby fungovalo. No. Jakože spíš mám blíž v životu k tomu, co se píše na začátku. Jo, že používám sex jako drogu. Já to tak mám rád. A na druhou stranu, když čtu ten úvod, ten další, tak mně přijde, že to taky jako znám. A je to hezký, když se to jako stane. Proto je láska tak krásná. Tento stav se nazývá mudra. Je to stav hlubokého orgazmického spojení. Jakože život, jakože osud, jakože něco nad námi, jakože mě přinesl do cesty jako mnoho sexuálních partnerů. A tuhle dokonce mi kamarádka vytáhla kartu prostitutky. Říkám, to jsem celá já. Že jsem vlastně jí teď jakoby přizval do svého života. A začal jsem si jakoby užívat víc tu sexualitu svoji. Že mě to jako osvobodilo z něčeho. Není důležité vědět z čeho, ale měl jsem najednou pocit, že si můžu přece dovolit jakoby bejt
v té energii prostitutky, jako proč ne? Proč bych já měl být furt jako nějaký svatý i sám před sebou? Proč bych já si nemohl s někým prožívat sex texting? Proč bych já si nemohl s někým posílat obrázky? Proč bych já si s někým nemohl jako pomilovat online? Proč bych já nemohl? Já můžu přece všechno, když mi to dělá dobře. Proč bych měl být v kruhu svých přátel asexuální, když takovej ve skutečnosti vlastně vůbec nejsem, když jsem naopak sexuální až jako. Takže mně přijde, že ta karta sexu na ten příští týden je jako kdyby tady šla sem proto, že to téma v sobě máme nějakým způsobem integrovat, že vlastně, a to je to, co jsem tady teď řešil, tenhle týden, že vlastně se snažím integrovat svoji sexualitu do svýho života. A zase se mi to vrací, jako maminka mi tohle říkala, kouká ti prdel, vytáhni se kámo, ty říkám, kouká mi furt. A tuhle jsem narazil na příspěvek na sociální síti od jednoho kluka, který se zabírá knížkama a já jsem se vrátil na soukromě jako na sociální síť a koukám se na jeho příspěvek a on něco tam Hartus je takový moralistický, jakože gay pride by měla být slušná, protože co si pak lidi pomyslej, a já říkám, a co mi do toho, co si lidi pomyslej, já si ve 40 můžu strčit zadek do joxu a můžu s ním veřejně zatvěrkovat, tak jsem říkal, jo a udělám to. Jakože proč bych směl omezovat jakoby svoji sexualitu jenom proto, abych někoho jako neurazil. Já jsem si říkal, kam jsem dospěl třeba ve svých 40 letech, jako tohle mi v Praze jeden kluk říká, no mně se na tobě líbí, že jako vůbec není poznat, že jsi gay. Já jsem si v duchu říkal, že děláš za mě kozy, to za prvý. Jako to jsem si pak řekl. A za druhý jsem si řekl, no tak jako na to ti neskočím. Ale pak mě vlastně došlo takový to, když maminka říká, no já bych vůbec do něj neřekla, že je na kluky, to bych vůbec do něj neřekla. A já jsem si říkal, jak vlastně žiju takový uniformní život, že vlastně není vůbec gay. Jakože to, že jsem na kluky, mně přijde teď úplně jakoby absurdní z toho, jak to vůbec nevyzařuju jakoby ven a proto i tenhle týden to do sebe jakoby cpu horem dolem. Jo, že vlastně chci bejt jako gay, chci bejt prostě jako sexuální. A vrátím se k tomu, co se píše tady. Orgasmus je stav, v němž už tělo necítíte jako hmotu, protože vibruje jako energie, jako elektřina. A vibruje tak hluboko ze samého základu, že úplně zapomenete, že tělo je hmotné. Změní se v elektrický jev a ono jim skutečně je. Současní fyzici říkají, že žádná hmota neexistuje, protože to je pouhé zdání. V samé hloubi není hmota, ale jen elektřina. Nevím, proč teď mi tam chodí, když to čtu, jako úplně odskočit zase do reality, že jako muži se seznamují jako hodně přes porno, jako přes pornografii, že jakoby ho spolu sdílí svoje, jakoby svoje pornografické myšlenky, z toho se pak rodí přátelství, z toho se pak rodí jako nějaký potenciální vztah, ale nefunguje to opačně. To je hodně zajímavé. Že mně přijde, že skrz to se dneska jako kdyby zbratřuje, jo? A že tak vlastně jakoby se navazují vztahy. Tak jo, teď mi to tam tak chodí říct. A některé ženy, když to pochopí, tak se jim v něčem jakoby uleví. Jakože získají klíč k tomu, jak s tím mužem začít jako mluvit. Jakože jak se mu přiblížit. Ale nefunguje to jako ve smyslu nepřiblíží se žena heterosexuální ke gejovi. Jo? To nefunguje. Že tam musí být jak to říct, musí tam být shoda jako sexuality. Jakmile tam ta shoda sexuality nejde, není, tak to nefunguje. Tak. A to mluvím ze svý ještě zkušenosti, mi chodí říct. Jo? Že vlastně jakoby několik žen se takhle v minulosti pokusilo. Jo? Takhle se mi jakoby přiblížit, ale nefunguje to. Jo, protože do téhle oblasti třeba já nikoho nepustím. Jo? A proto říkám, že pokud se chcete přiblížit k nějakému muži, můžete zvolit ten přístup. No. Tak, současní fyzici říkají, že žádná hmota neexistuje, protože je to pouhé zdání. V samé hloubi není hmota, ale jen elektřina.
Při orgazmu proniknete do nejhlubší vrstvy svého těla, v níž žádná hmota neexistuje. Jsou tam jenom energetické vlny. Změní se v tančící vibrující energii. Zmizí veškeré hranice a vy pulzujete, ale nejste hmotní. A ten, kdo miluje, také pulzuje. Když se lidé opravdu oddaně milují, postupně se podvolují okamžiku pulzování, vibracím a stanou se energií a necítí strach. No, ale mě tam chodí ještě, že tohle je opravdu jakoby level, ve smyslu mám už nějaký vztah, který jakoby tímhle způsobem můžu, jak to říct. Takhle, nedokážu si to představit u počínajícího seznamování, tuhle tu kvalitu. Jo, možná protože jsem to takhle nikdy neprožil, že moje zkušenosti jdou jakoby úplně jiným směrem. Jakmile tělo není nějak vymezeno, dostane se do stavu podobnému smrti. V podstatě se vypaří a zbyde jen energie, velmi jemný rytmus, ale vy máte pocit, jako byste nebyli. Tento stav pozná pouze ten, kdo hluboce miluje. Láska je jako smrt. Z hlediska hmotného projevení zemřete. Zanikne představa, že jste tělo. Tělo zmizí a vy se rozvíjíte dál jako vitální energie. Já mám pocit, že ten současný sex je hodně o jako fetišismu různýho druhu. Že každý je jakoby zaměřený v tom sexu na něco velmi konkrétního, co ten druhý jako objekt jeho touhy může nějakým způsobem reflektovat, může to do toho vztahu přinést, ale je to vlastně i takový chyták třeba pro ty svobodný, jo, který pak jakoby ty svoje fetiše a svoje inklinace jakoby posilují a pak je nemožný je vlastně jako nějakým způsobem rozumně naplnit. A pak to dochází do fáze, kdy ten přesexualizovaný svět, můžu to klidně říct takhle ve 40, jo, že jsem se třeba dostal do fáze, já sám, kdy jakoby největším fetišem je láska de facto. A to si myslím, že není úplně jako dobře, ve smyslu, že pak sex samotný jakoby člověka nemůže, nebo mě nemůže naplnit, jo, protože tam chybí de facto pozornost, chybí tam láska, chybí tam koření, chybí tam, a je tam jenom ten fetiš, jenom jakoby uspokojení toho chtíče. Takže samozřejmě těch levelů té sexuality je víc a otázka je, v jaký fázi, kde vy stojíte, v jaký fázi životní stojíte, fyziognomický, kde stojíte, vztahový, prožitkový, duchovní, to všechno se jakoby mísí. Jo? A já si jenom říkám třeba ve svých 40, že můj sex teda není kolo Mahá Mudry. No to teda ne. To je jako porno spíš. Tak, jdeme dál. Když manželka a manžel, milenci či partneři začnou vibrovat v určitém rytmu, spojí se jejich srdeční tep i těla v dokonalé harmonii a pak nastane orgasmus a dva lidé splynou v jeden celek. V tom spočívá význam symbolu yin a yang, jak yin přechází v yang a yang přechází v yin. Muž proniká do ženy, žena proniká do muže. A vytvoří kruh a společně vibrují a pulzují, jejich srdce nejsou oddělené, jejich srdce pulzují ve stejném rytmu, stanou se melodií, harmonií, je to nejkrásnější hudba na světě, nesrovnatelná s jakoukoliv jinou hudbou, vše ostatní je pouhý stín. Když dva lidé prožívají orgasmus, vibrují jako jeden celek. Proč se to stane, aniž by přitom byla druhá osoba a člověk splývá s celou existencí? Pokud se to tak stane, pak je to Mahamudra, velký orgasmus. Čím stárnutí mé orgasmy jsou menší a menší. No, asi se máme teda popasovat nějak s tou sexualitou. Já to jako cítím, jo. Teď to téma jakoby v mém životě vystoupilo. Myslím si, že to je způsob, jak taky jako opustit něco jako starýho. Jo, že vlastně já za sebou pořád zanechávám tu tíživou energii loňskýho roku a počátku tohohle roku. Jo, vlastně sex mi přináší radost jako do okamžiku tady a teď, dáváme sílu do okamžiku tady a teď, dáváme sílu řešit věci, které stojí přede mnou, těsně tady a teď. Jo, že vlastně jakoby rozbrnkávám ty struny na hloutně své sexuality, proto abych mohl efektivně jakoby jít a řešit
překážky na té mé cestě. Jak to máte vy? Možná byste mi to mohli napsat do komentářů, ať se navzájem inspirujeme. No a já se budu těšit příští týden. Pa, pa.